Vy máš jenom jednu věc. Přesně to lidi dneska budeme dělat. Máme tady hru, která se jmenuje Displays One Picture a je to v podstatě o tom, že budeme muset dneska jenom jednu věc buď někam dát, nebo jednu věc nějak vymazat a vždycky se díky tomu právě něco stane. Buď se te stane něco dobrýho, nebo se stane něco zlýho. A já jsem reálně zvědavý, jak mně se to dneska podaří, protože ty kráso, no, vždycky abych přišel na to, jako co přesně mám dělat. Takže jako jsem fakt na to zvědavý lidi, ale samozřejmě pokud se vám tato minihra líbit, tak určitě samozřejmě hoďte like jako vždycky, pokud byste chtěli právě pokračování v této hře. A samozřejmě můžete hodit odběr, samozřejmě, proč ne, jako je to zadarmo, tak lidi šup, hoďte tam ten odběr. Já jsem tam furt ještě nehodil, dej ho tam. Nic lidi, jdem se vrhnout samozřejmě od této hry. Takže začínáme tady tím krásným prvním levelem, kdy oni mi teda ukazují, že mám vzít takhle ty krásné brýličky a on uvidí, že sakra, on je hledaný, to není moc dobrý. No nicméně, teda zatím to teda vypadá o tom, že bychom vždycky měli právě spíš udělat jednu věc, než spíš vymazat jednu věc. Protože co já jsem si to překládal, jako by dispose by měl být jakože odstranit, jo. Takže já jsem si právě vždycky myslel, že by to mělo být spíš o tom, že bychom právě měli něco odstranit. Ale tak těžko říct, ale uvidíme, jak to dál bude pokračovat. Nicméně, teď máme teda quest, že máme mu udělat jakoby věci do školy. Já předpokládám, že do školy asi bude chtít učivo, že jo, ne? Ještě něco chce? Počkej, tak svačinu nebo triko? Já bych mu dal spíš svačinu. Počkej, a to je možná moc, ne? Tak možná ještě tohle? To si já srandu, ne? Počkej, takže to bylo správně, nebo jako vypadá to, že to je správně, že jsem mu to tam dal jako dobře, takže já doufám, že to je v pohodě. Nicméně, my máme teďko zachránit jednoho týpka, takže co uděláme? Samozřejmě, dáme mu tyhle ty... Ne. Helmu, jo, kámo, no tak to ne, hele, brýličky a i tady obleček. Jako počkej, a to je všechno, vždycky prostě musíme mu dát tyhle ty věci, jo, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste, co je sakra tohle? Mám najít lásku, lidi. Počkej, já tady mám jednoho neto... Ne, proč se chtěl říct sakra, že netopíra? To je komár, kámo. Prostě komár, který se úplně totálně tady jako přisáknul na nějaký tělo. A pak tady mám komářici, která se taky přisákne a udělají z toho srdíčko. Ježíš, kámo, našli lásku. No tak ze svých nasáklejch obřích zadků udělali srdíčko. Ježíši. Pozor, teď máme pomoci streamerce v tom, aby byla více úspěšná. Samozřejmě musíme udělat to, aby měla teda samozřejmě nějaký sluchátka. To je lepší, že jo? Holka už má teda krásně teďko sluchátka, takže bych to viděl na to, že bychom jí dali takhle krásně ovladač, aby mohla ovládat, že jo, samozřejmě nějaký hry. A samozřejmě tady musíme dát i nějaký takovýhle krásný ring light, prostě ten já mám tady taky krásně, aby bylo na mě krásně vidět, takže super. Jdeme na další level, hide from the guards, on se má schovat teda před těma nějakýma, sekuritákama, takže jo, tohle by mu mohlo pomoct, potom mu dáme samozřejmě nějak, iž ne, kámo, vážně se schová takhle, že není vidět, to si děláš legraci, ne? Dobře, máme tady teda další level, level 8, find the chicks, což máme udělat teda jako co, že mám teda jako udělat tady nějaký jako takovýhle krásný hnízdo, to je všechno, už počkej, oni ty vajíčka nejsou právě ptáček, on to je nějaký dinosaurus? Takže pokračujeme dál, mám tady level 9, tady mám teda prý se zbavit tohle netopíra, nebo upíra spíš teda, jo. Takže samozřejmě, můžeme tady dát nějaký světlo, to on se ale schová. Můžeme tady dát samozřejmě sluníčko, takže se schová i z druhé strany. No ale když potom na něj vytáhnete česnek, tak to by mělo právě pomoct a... Up! Je z něho netopír. To je fakt divný, ne? Další level, že máme samozřejmě tady teda vybarvit tyhle ty čísla, což je úplně totálně nejvíc easy, takže hele, pohodička, prostě co víc bychom si měli přát. Oh, počkej, put on the grills, cože kámo, já mám jako mu tam nandat tady nějak, ježiši, no tak to je fakt divný lidi, to je fakt divný. Počkej, takže tyhle ty tesáky a toto do spodu, ne? Ježiši, tak teď mi lidi reálně napište do komentářů, jestli byste tohoto taky chtěli někdy mít, protože já bych toto fakt nikdy životě být jako nechtěl, to je fakt strašně divný. Další level a máme mu teďkom tady dopomoc tomu, aby on byl teda bohatý. To mám jako udělat to, že mám jako zasadit právě jako teda ten coin, ne? Počkej, zasadíme coin, nebo jak to mám udělat, jako počkej, tomu ten coin mám jako dát někam, nebo... Kámo, počkej, nebo zalejeme, jo? Zalejeme to? Ne. Vykopujeme, aha! Vykopem to, dáme tam coin, a ještě to zalejeme, počkej, nebo... Takhle, zaleješ to? Počkej. Jo, yes! Ty kráso, pěkně, hele, tak to jsem teda nečekal, že můžete takhle někdy zasadit coin, lidi, když tak to můžete zkusit doma, jo, hoďte má penízek do toho a třeba vám vyroste strom, ale já myslím, že ne. O pozor, máme tady teda teďko nějakou další rvačku, takže musíme se nějak tady pořešit s tím týpkem, musíme mu nějak to udělat, aby neměl žádný hity další, takže dáme mu samozřejmě ochranu, dáme mu trenky, cože, proč mu mám sakra dávat trenky, no to jsou asi jako suspenzor, nevím, těžko říct. A samozřejmě mu dáme takovýhle krásný, no,
rukavice, aby se mohl bránit, jo. Takže, ou, další level, Juggle Balls, takže on si evidentně bude chtít, jak to říct, jako neustále žonglovat, jo, to je všechno. Make a potion, máme teda lidi teďko v tuhletu chvíli udělat poťák, takže uděláme ho tím stylem, že buď tam dáme diamant, růži, anebo tam dáme jablíčko, abych to udělal to, že tam dáme jablíčko. Počkej, tam mám dát všechno, to ne. No fakt? Oh, pozor, ona udělala poťák, že se z ní stala velká krasavice. Tak to jsem fakt jako reálně nečekal, nicméně, oh, pozor, musíme přivolat to, nějaký deštík, protože tady máme obří oheň, takže to musíme tady dát, počkej, vem si tuhle tu masku, do jedné ruky si dej tohle, počkej, tohle to si dej tam a do druhé ruky si dej tohle, samozřejmě, tak, přivolej dešť a oheň je, tadam, no prostě chápem se, a oheň je pryč. Ježišmarja, clean him up, kámo, to je zombík nějakej, what the fuck? Takže se máme postarat o to, aby teda z něho zombík nebyl, nebo spíš, aby jako nevypadal jako zombík, to je spíš to správný. Takže když mu dáme takhle tohle a ještě roušku, tak vypadá jako normální člověk, ty kráso, jej! Dobré, tak pokračujeme dál, get him tidied up, takže my ho máme ječko nějak jako, jak to říct, aby vypadal jako Santa, to máme udělat. Takže počkej, já mu dám ještě čapku a takovýhle to a kámo vypadá fakt jak Santa. Já jsem si myslel, že on má jenom takhle napuchlej nos, ale on fakt vypadá jak Santa. Pozor, mám tady teďko dokončit obrázek, mám samozřejmě tady tomu slonovi přidat nějaký ušiska, dáme mu takovouhle krásnou ještě čapku a samozřejmě lupu a je z něho takovýhle krásný detektivní slon. OK, co tady máme? Hide fruits, máme teda momentálně teďko schovat ovoce, což je fakt docela divný. Ne. Ne, kámo, ne. Ježiši Kriste. Počkej, a co teďko tohle? Melon dáme sem, jakože je těhotná a kam dá? Ne. Počkej, tohleto bych jako možná dohodl dát sem, nebo já nevím, kam mám dát sakra tohleto? Počkej, nebo na hlavu? Ježiši Kriste! Tak to je fakt lidi divný. Tohle je fakt divný. No dobrý, pojďme se teda vrhnout dál. Máme teda Assemble Popit, samozřejmě, jsou takový ty hry, nechápu, co koho to jako sakra baví, tyhle ty popity. Lidi, napište ještě do komentářů, jestli někdo z vás máte tady ten pop, protože já nevím, mě to přijde jako hrozná kravina tohleto. Koho to sakra může bavit? Další level, find the harmony, máme teda najít, mu dáme teda harmony, tím, že mu teda dáme teda ten krásný, no prostě tu čepici, já nevím, co to sakra je, jak se to jmenuje, turban, kámo, to je ono. A pod něj dáme takovýhle krásný jehličky a jo, najde harmony, to nevím, jestli bych našel harmony tím, že budu sedět na tomhle. Další level, 23. Get black belt, dobře, máme teda získat černý pásek. Uděláme to teda tím, že dáme sem samozřejmě dřevo. Jasně, to ona teda duma prorazila, jasně, dáme sem cihly, proraz to, krása už má červený, a teď obří kámen a haja, má černý pásek, nice, pomohli jsme jí. Pozor, máme teda evidentně jíst správně kukuřici, což teda ne, že ne, nechci nic říkat, ale tohle to fakt lidi není správné jezení kukuřice, když vezmete vrtačku a dáte na to takhle tu kukuřici, tohoto fakt není správný, protože už jsem viděl spoustu videí, kde tyhle týpek si prostě vylámal zuby, nedělejte to. Pokračujeme dál, straighten the teeth, to je o tom, že máme teda evidentně asi nějak jako dát dohromady mu zuby, takže mu dáme evidentně rovnátka a je to v pohodě, jo, vyléčili jsme mu nějak zuby, takže pohodička. Pozor, máme se teďko napumpovat úplně totálně co nejvíc, aby jsme měli pořádný bicáky a tělo prostě úplně jak nějaký sportovec. No prostě ne jako já, co si budem. Takže musíme udělat tady z tohohle týpka nějakého pořádného svalovce. Vidím to tak, že mu dáme samozřejmě takhle krásně triko, dáme mu balonky, aby vypadal, že je fakt jako napumpovaný a ještě samozřejmě mu ho přifouknem. Takže pojď, přifoukni ho. Dělej. Je takhle, já to mám dělat já, jo? OK, tak takhle, to stačí, ne? Mě by se teďko zajímalo, ale já tím přemýšlím, že co se stane, když já to třeba udělám tak, aby to nebylo jako správně, jo? Co se stane, když vezmu já tady tu pilku? A on to rovnou, já myslím, že to rovnou začne sekat, no tak nic. Takže nicméně, máme tady kouzelníka, který teda se snaží tady přepulit tu ženu vejpu. Takže uvidíte, jak hezky přepulí. A voila, je to v pohodě. 28. level tady teďko v tu chvíli máme, takže my musíme teda nejspíš teda teďko tady hodit takhle krásně plyn, odseknout se, jasně, a zapálit to. A tím pádem on může krásně odletět. Nádhera, podařil se mi to. Pokračujeme dál, pull out the tooth, pozor, máme si teda vytáhnout momentáčko nějaký zůbek, takže uděláme to, že vezmeme lano, jasně, nebo počkej, nejdřív v kliku, jasně, teď uděláme lano, počkej, jak to mám udělat, hele, počkej, musíme to přitáhnout takhle nějak, nebo možná nejdřív toto, jasně, ano, teď vidíme teda ten kás, a teďko, ano, zůbek jde ven.
Pozor, máme tady teda nějaký hodiny, run the clock, takže máme teda dát toto sem, toto samozřejmě nejspíš do spodu. A máme tady teda nějakýho ptáčka, takže ptáčka dáme dovnitř, počkej, ptáčku, ptáčku, běž dovnitř. Proč nechci jít dovnitř? Ptáček, hej, no tak. Musím teda nějak přemístit ty hodiny, nebo... Hej, já fakt teď nevím, nebo mám dát nahoru toho ptáka, nebo... Ptáku, no tak, neblbni, kam tě mám dát? Já mám takovej den, že on by měl být samozřejmě na něčem takhle právě jako... Jako, že by měl vyjet, nebo... Vůbec jako fakt nevím, jak to mám jako reálně udělat, protože... Máme teda jako devátou... O, počkej! Jasně, teď jsem to rozjel, takže ono to vyjede a tady dáme ptáčka. No jasný, já jsem právě vůbec nechápal, co mám vlastně dělat, no nevadí, přišli jsme na to, to je hlavní. Pozor lidi, máme tady jako spinner, máme teda udělat to, aby tady byly krásné ty ložiska v tom, takže máme fidget spinner, může fidget jak svin, kámo. Prostě fidget spinner, hele, ten jsem tady dlouho neměl, abych se přiznal, doma už dlouho taky jsem neměl fidget spinner. Napište mi do komentářů, jestli máte furt doma fidget spinner a jestli furt s ním máte točíte jak svin, protože já si pamatuju, že já jsem to doma hrozně dlouho používal. Nicméně mám tady level 32 a mám tady teda konkrétně nějakou fontánu, že ji máme takhle dát dohromady, mám tady, ježišmá, tak to je fakt divný tohle, a dáme sem tohle, ježišmá, čůra, no to je fakt skvělý. Mám tady týpka, evidentně ve vesmíru, a mám mu dát teda prvý kosmonautský oblek, tak tohle tomu takhle samozřejmě nasadíme a je to hotový, úplně to nejvíc easy. Save the plane, máme zachránit letadlo, aby samozřejmě oni nenabourali, že jo, ježišmarja lidi! To je vřeti, musíme tam něco dát, aby teda, jo, už jedou nahoru, samozřejmě, paráda. To bylo jednoduchý. 35. level a tady u tohohle levelu bych lidi asi i dneska skončil, je to, že vlastně máme tady takhle krásný týpka v kině a musím mu to udělat tak, aby si teda to kino užil, takže paráda. Ve 3Dčku, užívat si duchy. Teda ne, že ne, to bych se celkem já bál. No nic lidi, já myslím, že tady bychom to mohli dneska ukončit. Doufám, že se vám ta hra líbila, doufám, že byste třeba i chtěli pokračování, ale v tom budeme pokračovat, když tak až někdy příště. Takže se uvidíme příště a zatím čus.